nikdy nezáleží na tom, kdo je rychlejší. Ale vždy záleží na tom, kdo je chytřejší. Sean Connery a Harrison Ford v megafilmu Indiana Jones a poslední křížová výprava. V sobotu 8. června na Nově. Dobrý večer. Připravili jsme pro vás krátký přehled událostí, které se staly právě dnes. Našeho největšího výrobce oceli Novou huť získá nizozemská společnost LNM Holdings. Rozhodla o tom dnes v Čáslavi vláda. Vstup do zadlužené ostravské ocelárny přijde Nizozemce na více než 19 miliard korun. Kabinet prodej schválil dva dny před vypršením exkluzivity, kterou firmě LNM v únoru slíbil. Další větroň havaroval dnes večer u obce Píšť na Pelhřimovsku. 24-letý pilot se podle svědků dostal do závětří za svah a nezvládl řízení. Po několika minutách se zřítil do kukuřičného pole nedaleko lesa. S četnými zlomeninami a podezřením na poranění zad ho vrtulník rychlé záchranné pomoci přepravil do pelhřimovské nemocnice. O velkém štěstí mohou mluvit hosté z jednoho z nejslušnějších bratislavských hotelů, který vlastní slovenská vláda a kde často bydlí státní návštěvy. Dnes v noci tam totiž vypukl požár. Hasiči museli všechny hosty evakuovat. Hrozilo jim totiž otrávení dýmem, který okamžitě pronikl do celé budovy. Přiotráven byl nakonec pouze jeden ze 111 hostů. Příčiny požáru nejsou dosud známé. Bývalý důstojník BIS a předlistopadový disident Vladimír Hučín dnes poprvé vypovídal před Přerovským okresním soudem. Hučín dosud nemohl vypovídat, protože ho BIS nezbavila mlčenlivosti. Před několika dny mu ale vedení tajné služby dovolilo promluvit o utajovaných skutečnostech. Světoví politici se snaží zatím marně urovnat napětí mezi Indií a Pákistánem. Poslední, kdo se o to pokusil, byl dnes britský ministr zahraničí Jack Straw. Ani po jeho naléhání ale nehodlají obě země ze společné hranice stáhnout milion povolaných vojáků a přestat v neustálém ostřelování. Jen dnes během něj zemřelo 13 lidí. Izrael vypustil na oblohu špionážní satelit. Na oběžné dráze teď bude kroužit velmi výkonná kamera namířená na arabské země, od kterých prý Izraeli může hrozit nebezpečí. Kamera bude sledovat zejména Irák a Irán. Izrael začal vyvíjet špionážní satelity poté, co na jeho území během války v Perském zálivu dopadlo několik iráckých raket. No a maskovaní ninjové budou už za chvíli sledovat Christophela Lambera v akčním filmu Štvanice. Pak na vás čeká další dobrodružství v seriálu Ďáblova zbraň. A pokud budete mít chuť na erotiku, jsou tu afrodiziaka. Krásnou noc. Nádhera. To je místečko. Jardo, Jardo, máš něco? Mám. To je nádhera. Gambrinus. S chutí spolu. Počkej. Ty máš novou barvu vlasů. Ne, podívej. Ty jsi udělala něco se svými vlasy. Novou barvu mám už 4 týdny. Nový šampon pro zářivou barvu vlasů od Nivea Hair Care. Péče a ochrana pro barvené vlasy. Moje šaty jsou nové. To vidím. Novinka od Nivea Styling. Lak a pěnové tužidlo pro barvené vlasy. Vydejte se s koruní do země hobitů. Nazbírejte 12 prstenů z etiket a dostanete za ně originální sklenici koruní. A odpovíte-li správně na soutěžní otázku, můžete vyhrát i hlavní cenu. Jeden z 9 rodinných zájezdů do krajiny Pána prstenů na Nový Zéland. Získej sklenici a vyhraj cestu na Nový Zéland. Koruní. Královna minerálních vod. Je skvělé najít spolehlivého partnera, který s vámi sdílí všechna vaše vítězství.
ať jste kdekoliv. Tak chlapci, jak to zvládáte? V pohodě, nedělej si starosti. Spolehněte se i vy na T-Mobile, první světovou mobilní síť v České republice. T-Mobile. U zrodu každé velké lásky je velká vášeň. Jinak to není opravdová láska. Cornetto. Stvořeno pro lásku. Vyhrajte s Cornetem v SMS-kové soutěži superletní skútr pro dva. Okamžitě. V tomto věku jsou tak zranitelné, ale nemůžete s nimi být pořád. Já už se teď nemusím tolik bát. To nic. Vybrala jsem si Domestos. Žádný jiný čistič WC neničí nebezpečné bakterie a viry účinněji než Domestos. Takže vaše dítě vyrůstá v čistém a bezpečném domově. Můžete si být jistá. 100% jistá. Domestos. Čistý a bezpečný domov. Tahle scéna by nemohla být natočena bez mimořádné rtěnky. Lipfinity od Max Factor. Zatímco jiné rtěnky se rozpíjejí, Lipfinity zůstává nedotčená. Vydrží dlouho, přežije téměř všechno. I po 8 hodinách natáčení se na ní mohu spolehnout. Nová Lipfinity od Max Factor. Make-up maskérů filmových hvězd. Už jsme dlouho nehráli. Jo, pěkně dlouho. Tvůj dres hezky voní. Co má s tím dresem? Já nevím. Ale jeho máma ví. Používá totiž nový Lenor. Ten díky unikátní technologii uvolňuje vůni postupně, takže prádlo voní svěže i týden po vybrání. Svěžeji než synu a vyváží. Díky, mami. S láskou Lenor. Co je dneska za den? Čtvrtek? Gulášek, specialitka, Itálie. Dneska je pátek. Rychlá večeře od Vitany. Každý večer chutná jinak. Moc a moc vydali, jak to dopadne. Já si přeju společně s vámi jedno jediné, aby ten dnešní verdikt nám pomohl, aby se to otočilo. Dostaneme ten gól připsán, nebo to bude nakonec vhazování v naší třetině. Philips Pixel Plus. Více bodů, více detailů. Přesvědčte se v prodejnách data. Je to gól. Philips. Let's make things better. A je vymalováno. Jaký je rozdíl mezi začínající modelkou a top modelkou? V tvrdé práci. A rozdíl mezi jejich vlasy? Pantene Complex Effects. To říkám všem začínajícím modelkám, které obvykle mívají jeden z 5 znaků nezdravých vlasů. Jako roztřepené konečky nebo nedostatek lesku. Proto jim doporučuji Pantene Complex Effects. Díky svému unikátnímu složení obohacenému o provitamíny, Pantene účinně působí proti všem 5 znakům nezdravých vlasů. Vlasy oslabené budou silnější, vlasy bez lesku budou opět zářit. Stát se modelkou stojí hodně úsilí, ale s Pantene jdou některé věci snadněji. Když tě velká žízeň hrdle pálí, tvé tělo nestíhá a žádá minerály. Je brasku ochutnej. Všechny smysly ocení, její vzácné složení. Plnou chutí unesem, skvěle trávíš každý den. Vychutnej si do dna tento božský dar. Poděbraska. Více chutě do života.